vítám, protože v obec v úvozovkách má zde zhruba 10 spolků. Už dneska 3 neziskové, bych řekl, občanské sdružení, což jedno je z nich DSI. Jo. A každý ten spolek se věnuje svému, buď má fotbalisté, jo, řeknu fotbalisté, sokolové, hasiči, důchodci, jo, pak tady máme dva jezdecké oddíly, pak tu máme neziskové sdružení DSI pro zázemí a věnování se dětem a tady tím záležitostem směrování těch dětí, rodičů a starších, bych řekl, důchodců k sobě a na nějakých těch společenských kulturních akcích.